Ahoj, tady Defonor.cz, tak vítám vás u mého gameplay na hru Need for Speed Most Wanted 2012. Závodní hra. První příjemná věc je, že si musím před nastavit ovládání. Svera jste naši. Protože na americké klávesnici je jiný rozložení než český. Tady se dá různě přeskakovat mezi autama, nejdřív ale musíte najít. Nejvíce mi líbí zvuky u aut, například i u toho dvě Maserati. Skoro jak realisticky. Grafika je pěkná. Pohledy tento. No, tak jsou jenom dva. Když bych taky mohlo být víc, podle mě zase. Ve mně, že se tu auta nedají vylepšovat vizuálně, jenom výkonnostně, takže si můžete koupit třeba lepší motor nebo pneumatiky, ale třeba spoilery a kolejny a tak to nemůžete. Auta se tady spravujou, to je v servisu. On sám rovnou i celý přehlakuje. Auta se tady dají lehko zašpinit. Což je pěkný efekt. Tak zkouší. Je pěkný efekt i mokra. Vidíte, auto je špinavý. Tak já kdyby jsem s ním jezdil chvíli ještě tady, tak tomu vůbec. Plně hnědy za chvíli. Ale pro ukázku podle mě stačí. Auto vám po chvilce chcípne samo. Čekáme chvíli. Teď chcípl, až nastartuje. Normálně nastartujete směrovou šipkou, nebo tlačítkem, který máte nastavený na směr. Tak. A já... Kdo? Kdy mi jezdí? Ne, teď vám ještě. Jo, tady si upravujete části auta. Tak, teď vám ještě ukážu, kde to mám. Tady Porsche a teď si nás tady dopravím. To by to mohlo být. Jo, je to. Tak. Některá auta, jako například toto, má vysouvací zadní spoiler. Což můžete vidět teďka, že jsem ho vysunul. Zase se sám schová. Zase pěkná grafika. Zase... ...dolér venku.
policajtů. Je tu i nitra na štěstí. No a já už jdu pro svý auto, se kterým je tím nejradši. Ale... Tak to je prostě moje fáru. Budeme vyprovokovat policajty. Pojď. Stačí jen trochu zagumovat a už po vás jdou. Čekáme na ně chvíli. Tak pojď. Tak jdem. Jdeme. A auto nějaké. Objevil jsem nějaké nové auto. Tady s nima pohraje. Policie tam, i když oni mi to auto tam šetří. Milici po škrábu. Strašný úplně. Ale na dálnici mi nestačí. Čiž tam mítro. Tak já si to beru jako auto, co jsem povědět, opět to je super. Tak, no už to mi zase ujel. To byla rychlovka. Tady. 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 Tady.